I'm going to step off the landing. It's one small step for man, one giant leap for mankind. My jsme nejvíc zvědaví, kam to spadne. O, tak to jsme vešli různý varianty, kam by to mohlo, ale to poznáme. That's all right, I don't mind a bit. They've got the flag up now and you can see the stars and stripes on the limousine. Ale plavky sebou nemám teda. No já jsem nad tím uvažovala a pak jsem si říkala, že přece, jako když tak se kluci slíknou do trenek a budou jako plavat jako pravý hrdinové. A my jakože máme plavky. To nás bude hřát. Je přesně 8 hodin 30 minut, v 9 hodin 21 minut tady odtud budeme vypouštět naší sondu do stratosféry s názvem Fénix 1, která by měla zaznamenat na digitální kameru modrý obal naší Země s černým vesmírem, který ji obklopuje, zhruba ve výšce 30 km nad Zemí. Druhá kamera potom bude snímat pohled na Zem z té 30-kilometrové výšky, který bude určitě taky úchvatný. Hnedka za vesnicí, jak končí jakoby, jo, a je to na louce a tam je takový altánek, takže byste to měla vidět. A už tady jakoby jsme, je tady pár lidí, takže je to vidět tam něco více. Jaromír Kulhárek, Havlíčkobrodský deník. Je předseda sdružení? Jo, s tím jsme si včera telefonovali asi. Jasně, Jaromír Kulhárek, dobrý den. Oni to prej bylo pouštět přesně na čas. Ano. Kvůli letovýmu provozu. Jo, oni to nějak hlásili, to tam říkal. Ne? Má to vystoupnout až do výše prej 30 km. No tak si to pamatuju, 30 km. Ale třeba to ještě, no oni tadyhle, ten redaktor, co je v té košili tady, ten je z Havlíčkobrodského deníku, ten má něco poznamená. No tamhle má zápisník, on by ti třeba něco z toho, co si poznamenal, řek, nebo on to bude mít asi, si myslím, v tím, potom v novinách něco. Začne se napouštět balon, já vyzkouším GPS tracker. Kamery se zapnou těsně před vypuštěním sondy, dá se to tam všechno, obtáhne se to lepidlem, páskou. Takže zavře, kamery poběží v okamžiku startu, přesně, poběží kamery. Přesně, no, celou dobu až nahoru. Když se padák zmenší tím, že se zarotuje, kolik to bude rychlost? Se zdvojnásobí rychlost. To jako... Ne, jde o to, aby to přežilo, že jo? Na kolik G je to připravený, že jo? Ta kamera. Nám nejde o ty kamery, nám jde o ten záznam, takže... My tady máme deformační zóny, tyhle ty narážeče a... Dobře, už mlčím, to jako jsem se jenom zeptal. Ten to máte základ... takhle zmáklý, jo? Ten základ je ale v tom, že to není nějaká vysoká věda, je to prostě amatérský. No, jo. My jsme nepočítali prostě, jakou plochu má ten poda. My jsme prostě studovaný jako... na to prostě. Ale jo, dobře, já jsem se jenom zeptal, protože mě to zaujalo, protože... že dělám raketový modelářství, jo. Tak. To jsme rádi, že máme někdo zájem. Je to z raket shopu, no, ten padák. No. Ani jsme jako moc nepředpokládali, že by lidi o tom měli tak nějak zájem tady v Češtinu. No ne, tak asi ty místní by se přišli podívat, jo? Nebo nějaký turisti, teď už je teda skoro po sezóně, že jo, ale oni se tady trousají, zvlášť o víkendu, turisti, tak, že by to třeba bylo zajímavý. Nechceš se sem přijet podívat? Nemůžeš. No, já jsem tady mluvil teď s tím šéfem a on říká, že poslali dopoledne maila na úřad. A včera. Včera. A pak se mluvil. Kamera právě zaznamenává. Vyplace jsou tady. Tak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pouštíme! No?
za 20 minut by zhruba měl prasnout balón a teprve potom začne sonda padat a pak se uvidí, kdy to přijde. Takže teďka musíme prostě akorát jet a jet. Lokace, píšte čísla. Jo, máme lokaci. Přijela jste právě včas. Jo, já vím, kdy mám přijet. Máme úplně přijet. A speed 000, to znamená, že to přistálo. Takže 9, 7, 10, 78. 10, 78. Tak ukáž. Jo, je to přesně, když se zmete kousek od dálnice, velké meziříčí, tak směrem na severo-západ. Je tam Netín, Netínský rybník, tak tam někde můžete na nás počkat a my pojedeme určitě přes tu obec, takže tam vám dáme, až tam budeme, jo? Šlápni na to. Dobře, tak jo. Skvěle, tak jo. Naspré. Není to na cestě, je to v lese. Je to tam. Je to takhle. Ať zbytečně možná počkal bych na ně chviličku, ať zase je nenechám někde vzadu. Právě. Tamhle už jde další nějaký vůz. Jo, Netín. A už dojete do Netína a z Netína se vydáte do vesničky, která se jmenuje Olšina nad Oslavou a zhruba 500 metrů za Netínem. Zvládneš to sám? Jo. Jo! Mám ji, ale oddělal jsem cedečko. Hele, zbytek balónu. Jo, je tam. A ten padák je celý, to je dobrý. Jdeš. Jo. Jo, co kamery? A je teplá, hodně teplá. Okay. Ona bude tak zamlžená. A ona je zamlžená. Ne? Bylo to vyplý, no. Když jste měl, to bylo vyplý, ne? Bylo to vyplý, no. A tady to vypadá, tady to taky vyplý. Je to zatuhlý nějaký. Tak tam byl asi potlak. To ne. To je jak to slunce tam, no, těch milion stupňů. Výborně. Potlak jak svině. Cvak. Tak bylo to vesmír, ne? Jsou tam, ne, nějaký? Ty jo. Jo? A to bude loadovat rychle, nechceš to třeba přímo z toho? Ne. Zkoušet. Ještě budem napínat. Okay. No, dobře, jak mám říct jako celkou situaci, co se jako stalo zhruba? Myšpulín den to přežil, ale ještě se záznamem je trochu problém. Jako dobře, tak jo. Musíme se musíme analyzovat asi v nějakým jiným. To je dobrý, že jsme to neotestovali, víš, nechat puštěnou tu kameru celou dobu, co se z ní vlastně stane, že nás to vůbec nenapadlo, že by se to neuložilo vlastně, že to ani nenahrává v nějakých jako sekvencích prostě. Už tam vůbec není, jak to letí vzhůru, to skončí najednou. Skončí to v krabici, no. A pak mě ještě napadlo to teplo, jestli prostě to nebylo příliš horký na to. To má 50 stupňů, to je jo. To je docela důležité. Tohle jsme ještě nepsali, že jsme tu sundu. Je to někdo Facebooku, jde? No, tohle to jsme brali jako samozřejmě. Já jsem vybitý telefon, může to někdo. To takhle, ta spodní kamera 100% zabírala a pak se neukončil záznam, když se vybila. O tom jsem přesvědčen. Jsem rád, že se nám podařilo tu sondu najít. Myslel jsem, že to bude trošku náročnější, protože jsme si mysleli, že ta GPSka není zas tak skvělý přístroj, nebyla zas tak drahá. Obecně jsme s ní měli z začátku potíže. A nakonec tohle proběhlo úplně skvěle, takže jsem za to rád. Mně se hodně líbilo, že to byly takový bezva prázdniny, protože to bylo dobrodružný celkem pro mě to sledovat, ne že bych tam něco na tom dělala, jako co by vyloženě pro mě bylo dobrodružný, ale jako sledovat s tou. Já jsem sledoval s napětím ten příběh toho Myšpulína, jak se vrátí a pak, když jsme ho objevili a byl tam živý, zdravý, tak se mě hodně ulevilo.
Děkuji jim, že mě dovolili nahlídnout do takových tajů, co mě by samotnou asi nikdy nenapadlo. No a mám z toho na památku prstýnek ze stratosféry a to jen tak nikdo nemá. No a já jsem měl strach z médií, ale ty nakonec byly úplně v pohodě, takže myslím, že to všechno proběhlo téměř dokonale až na ty záznamy, ale to ještě třeba dopadne, takže hotovo. Evaluate the various pages that are first traveling. Put out to the side, cut a little bit.